čtvrtým rokem po sobě roste v Bohumíně počet prvňáčků. Také o tom dnes ve studiu B s Pavlou Skokanovou, vedoucí odboru školství Bohumínské radnice. Zdravím vás, dobrý den. Dobrý den. Tak tedy kolik prvňáčků v letošním školním roce v Bohumíně nastoupilo a kde byl největší zájem? Máme potěšující zprávu, že máme přes 200 prvňáčků, což je super. Čísla nám rostou. Největší zájem byl na Masarykově škole, kde otevřeme, nebo už jsme otevřeli, 3 třídy, dále ČES, armáda a Skřečon. U Skřečoně to je zase historický kousek, jsou 2 třídy. Benešova škola má 1 plnou třídu, Bezručova škola má 1 třídu a naplnili se i malotřídky. Po těch, řekněme, hubených letech je to pozitivní zpráva. Ten trend populačně silnějších ročníků bude podle všeho pokračovat? Jsou takové náznaky? No, máme zmapováno, že od září máme zhruba 230 předškoláků v mateřských školách. Předpokládáme, že ti to půjdou k zápisům do první třídy. A pokud bude takový trend, že zase určité procento bude žádat o odklad, takže přes 200 prvňáčků očekáváme příští rok opět. Podle čeho rodiče vybírají základní školu pro svého potomka? Funguje nějaká spádovost? No, spádovost funguje, to je zejména v době, kdy přijdou během školního roku a dojde na lamaní chleba, že někdo přistěhuje, nebo opravdu víceméně spíš během školního roku dojdou do škol a je třeba je umístit. Ale jinak si rodiče vybírají jednak podle programu škol, ale je i důležité nejenom jejich bydliště, ale bydliště prarodičů, takže i samozřejmě zaměstnání, kde jezdí do zaměstnání. Takže je spoustu úhlů pohledu, podle kterých rodič zvolí základní školu. Spousta otazníků v těch minulých letech byla kolem malotřídek ve Starém Bohumíně a taktéž v Záblatí, protože tam ten počet dětí nebyl nějak vysoký, ale to se v letošním roce poměrně zásadně změnilo. Ano, to se změnilo. Malotřídky, já vždycky říkám, že malotřídka je za odměnu pro dítě, co je malé, to je milé, je tam rodinná atmosféra, individuální přístup, ale letos máme malotřídky plné. Doslova praskají ve švech, to znamená opravdu ten trend, kdy rodiče ví, že ta malotřídka má své kouzlo, že je opravdu konkurenceschopná vysokým školám, tak ten teď k rodičům došel a malotřídky se naplňují. Takový zájem, jaký byl v tom, nebo jaký je v tom aktuálním školním roce, opravdu dlouho nebyl a v Záblatí jste museli dokonce tu situaci vyřešit tím, že jste přidali zázemí. Ano, tam už se připravujeme, protože to, že se nám malotřídka plně zaplnila v letošním roce, tak očekáváme vzhledem k výstavbě rodinných domků, které jsou v Záblatí, že ten zájem poroste a nechceme ty děti přesouvat do centra Bohumína. To znamená, že máme kapacitu jednak malotřídce v Záblatí na kopci, kde část knihovny je využita pro momentálně odbornou učebnu, ale příští rok to může být běžná třída. No a samozřejmě i v Záblatí už Bohumína naproti Železáren Bezručova škola, tam má také dostatečnou kapacitu. Takže my sledujeme i demografický vývoj a zejména nárůst v různých městských částech a reagujeme v těch školách už předstihem. A své místo na slunci, řekl bych, velmi významné, si našly i přípravné třídy. V Bohumíně fungují 2, z toho v centru města 1. Ano, je to tak. V Bohumíně na našich školách fungují 2 třídy. Jedna je přípravná třída v Pudlovské škole, která je spíš tak supluje i mateřskou školu, protože tam chodí zejména předškoláci, kteří se setkávají se školním režimem a připravují se na první třídu, která také v Pudlovské škole byla letos otevřena a je samostatnou třídou. Ale velký úspěch a místo, jak si řekl Lukáši, na slunci bohumínském získala přípravná třída Benešovy školy, která je v budově Beníku. Zde chodí zejména děti s odkladem povinné docházky. Rodiče přišli na to, že opravdu je to určitý nadstandard pro tyto děti, protože děti tam mají svůj režim a letos se zcela zaplnila již po zápise. Kdybychom přiblížili, jak moc rozdílná je výuka v přípravné třídě oproti té klasické, lze vůbec hovořit o výuce? Ano, je to slovo výuka tam má své místo. Nemá ho tak pravidelné, to znamená, že děti nemají svůj pevný rozvrh, nejsou známkovány, ale střídá se už tam ta činnost školní, ta příprava, to znamená předgramotnost matematická, čtenářská, děti si zvykají na školní prostředí. Důležité je, že tam je 15 dětí, maximálně 15 dětí. To znamená, paní učitelka opravdu může zajistit individuální přístup. Každé dítě, které tam je, má svůj určitý handicap. Buď ještě není vyhraněný levák a pravák, nebo opravdu má
poruchu pozornosti, někdy jsou i kombinované některé vady, mají prostě nějaké nedostatky, kvůli kterým by momentálně neuspěli v první třídě. A během toho roku se paní učitelka snaží tyto malé handicapy odstranit. Ještě jedno aktuální téma přinesl začátek nového školního roku, a to jsou ukrajinské děti. Děti rodičů, které utekly z Ukrajiny před válečným konfliktem. Tak kolik takových dětí v Bohumíně ve školách máme a nastoupilo? Obávali jsme se velkého počtu. Měli jsme zápisy v červnu, kde jsme věděli, že přijde zhruba 22 dětí k 1. září. Nevěděli jsme přes to léto, jaký bude přísun nebo odsun těchto dětí. A nakonec opravdu to číslo je zhruba stejné. Máme 26 dětí v základních školách a 4 jsou v předškolních zařízeních, to znamená 3 ve školce a 1 právě v té přípravné třídě. Takže to není vůbec dramatické číslo k číslu 1660 žáků ve škole. A myslím si, že v Bohumíně jsme se s tím popasovali rozumně. To znamená, že jsme nepřehltili každou třídu, ale ředitelé škol už v loni nastartovali systém, že každá škola si vzala určité ročníky. Tam je výhoda, že paní učitelka se systémově připravuje opravdu jenom ten daný ročník je spojen s tím, že tam má výuku s ukrajinskými dětmi. A opravdu i pro ty děti je důležité, že tam mají, že jich tam je více. Takže tak úspěšně se to nastartovalo, ty některé děti pokračují, takže už to, že v loňském roce začali tu výuku, tak určitě nějakou dovednost, zejména v českém jazyce, získali a pokračují. A v září teď máme těch 26 dětí, jak jsem říkala, v základních školách. To znamená, že školy to hravě zvládnou. Takže Bohumín integroval a nezřizoval speciální třídu jenom pro ukrajinské děti. Ano, nešli jsme touto cestou, protože si myslíme, že čím dříve si ty děti adaptují do prostředí českého, tak tím víc budou úspěšné tady u nás. A setkali jste se už i v Bohumíně s případy, kdy rodiče, kteří dítě přihlásili do školy, tak třeba teď z kraje září přišli s tím, že by přece jenom chtěli tu výuku na dálku s ukrajinským učitelem v jejich původním ukrajinském bydlišti? Jedna maminka v 9. třídě to zvažovala, protože ta škola na Ukrajině se rozjela právě tou online výukou, vzhledem k tomu, jaké tam podmínky teď mají. Takže to zvažovali, ale prozatím ještě není rozhodnuto, tak ještě nemám tu zprávu, jestli jedna z těch 26 dětí zvolí tady tuto cestu. Teď se zpátky k obecně školnímu roku v Bohumíně. Jaké programy budou školní rok doprovázet? Protože v Bohumíně běží program například šachy do škol nebo rodilí mluvčí. Ty zůstávají? Ano, tyto programy zůstávají. Jsou opravdu zase nadstandardní nabídka pro rodiče, zejména pro děti, protože šachy do škol už mají v Bohumíně tradici. Začali jsme vlastně v jedné škole a potom pro velký úspěch to dorazilo tady tato výuka šachů do všech škol. Jsem ráda, že tady vznikla i Bohumínská šachová škola, že máme úzkou spolupráci s panem Novákem, který je předseda krajského šachového svazu, takže opravdu odborníci, kteří jsou metodicky zdatní, učí naše děti této hře. A tato hra je úžasná, protože způsobuje, že ty děti se po všech stránkách rozvíjejí. Umí přemýšlet, umí vybírat z spousty možností tu nejlepší variantu. Umí se rychle rozhodovat. Opravdu to přispívá k matematické gramotnosti, logickému myšlení i k rozvoji jazyka. To znamená, že ty šachy se ukázalo, že jsou velkým plusem pro děti a proto jsou pořád jak v mateřské škole, tak i ve školní družině a ten rodič vlastně nikde to dítě nemusí vodit a to dítě v rámci pobytu ve školách absolvuje tuto výuku. No a obdobnou je, jak jsi zmínil, rodilí mluvčí do škol, protože opravdu i jazyková gramotnost v dnešním světě je velmi důležitá a proto ředitelé úzce spolupracují se školou Hello. Nejprve začala základní škola České armády, velmi se to ujalo. Rodilí mluvčí navštěvují hodiny výuky cizího jazyka. Na všech školách nyní jsou zapojeni do toho projektu. Město stojí, ty šachy stojí zhruba 270 tisíc. Jsme rádi, že to zastřešil Dům dětí a mládeže, takže je to taková volnočasová aktivita, která probíhá ve školách. No a ten rodilý mluvčí, tak do svých rozpočtů si školy nárokují finance, platí to město a letos to dosáhne částky zhruba 400 tisíc korun. Jaké novinky v rámci vybavení učeben, tělocvičen čekají na školáky a učitele v letošním roce? A jestli už chystáte plán na ten příští rok?
Tak novinky jsou vždycky odborné učebny. Odborná učebna nová vznikla na ČS armádě. Nová učebna vznikla, jak už jsme hovořili, i v Záblatí na základní škole. Modernizací prošly dvě velké tělocvičny na základní škole ČS armády a v Domě dětí a mládeže. A takovou velkou novinkou, co se týče výuky, je nové iStudio právě v Domě dětí a mládeže Fontána, kde děti, tam budou celkem vznikly 4 učebny zaměřené na robotiku, na výchovu mladých youtuberů, na střih a na filmařinu. To znamená, že tam bude i takové malé studio TIC, ale samozřejmě v rámci programu, v rámci ICT projektu. Takže tam budou mít zázemí i základní školy. Měli jsme i schůzku s učiteli informačních technologií na školách, protože nemáme trend, aby tyto odborné učebny měla každá škola, ba naopak v dopoledních hodinách ta učebna bude k dispozici žákům základních škol celého města. Takže to je velká novinka, která zpestří nejenom kroužky v Domě dětí a mládeže, a já pevně věřím, že i hodiny informatiky základních škol. Když jsem hovořila o té tělocvičně, tak takovou novinkou v oblasti středního školství je, že do té zmodernizované tělocvičny Domů dětí a mládeže se přesunou tělocviky střední školy Bohumíně. Dříve oni chodili do tělocvičny na FAJU a nyní už budou chodit do té opravené moderní tělocvičny za parkem. A je to tak, že už v tuhletu chvíli se chystají plány pro příští rok a pro ty roky další? Ano, už teď se připravují projekty na modernizaci výuky v příštím roce. Připravují se projekty na dvou školách velké, a to je na Skřičoňské škole a na Masarykově škole, kde by měly být nové chemické učebny, dále cvičné kuchyně zrekonstruovány, jak na Masarykově škole, tak jak už jsem říkala ve Skřičoni. Benešova škola připravuje na svém elokovaném pracovišti v Beníku novou takovou multimediální učebnu a spousta škol i připravuje konektivitu, posílení konektivity. To je takové odborné slovo a to znamená prostě počítačové pohody a hlavně kapacity na školách, protože to období online výuky ukázalo, že je opravdu třeba být připraveno informačními technologiemi na případné takové období, které na nás může čekat. Říká Pavla Skokanová, vedoucí odboru školství Bohumínské radnice, která byla mým dnešním hostem a se kterou jsme zmapovali začátek nového školního roku. Děkuji za rozhovor. Děkuji také a přeju všem super skok do nového školního roku. Ze studia B zdraví a hezký zbytek dne přeje Lukáš Kaňa.